V Ludgeřovicích v nočních hodinách zasahovali hasiči. Byli jsme vyzváni dneska ve večerních hodinách požáru sazí v komíně. Na místě byly přítomny dvě jednotky. Na místě jsou dvě jednotky, profesionální jednotka z Ostravy Přívozu a dobrovolná jednotka na Ludgeřovice. Provádíme vlastně vymetání komínů a výnos sazí z prostoru komínového tělesa a kotle na tuhá paliva. Zásah byl opravdu rychlý, a tak nedošlo k žádnému zranění a rozsáhlejším škodám. Příčina toho požáru je v šetření. Zjistíme následně, zda došlo k nějaké škodě, a případně povoláme zjišťovatele příčin požáru na místo. Hasiči opět dokázali svou pohotovost a skvělou týmovou spolupráci. Z Ludgeřovic Markéta Jeníková.